V dnešním videu se podíváme, jestli nám Big Games zatajil tenhle ten glitch, no tady tu chybu, protože možná hodně o tom z vás neví, ale Big Games nám nedávno přidal do hry Enchanty, jo, celkově vydal novou pet simulator hru, prostě pokud by vás to zajímalo, tak hra se jmenuje pet simulator 99. A v tajistý hře se dá získat gemy, prostě všechno stejně jako to, ale místo enchantů na petech máte přímo enchant takhle v inventáři, nebo v inventáři bych to popsal, na profilu prostě vašem. A můžete si enchanty stakovat, že já tady mám třeba Diamond 4, potom tady mám Diamond 3, třeba 5x, jo, nebo 6x další. A mě zajímá, jestli když tady to odeberu, tak jestli mi to bude dát méně gemů než teďkon, nebo naopak více, protože přece když to spočítáme, tak když sem přidám dalších 6 tady z těch enchant knížek, tak bych měl dostávat o 1,5x více gemů než normálně. Což já nevím, jestli je pravda, a dneska si to zodpovíme, protože nevím, schválně vás to možná taky zajímá, mě taky, takže pojďme se tady tu věc odhalit jednou provždy. Tak jo. A budeme mít teďkon všechno na farmení. Jo, máme všechno na farmení, jak si můžete všimnout, tam máme tady 2x Diamond 4 enchant, 3x Diamond 3 enchant a jednou Diamond 2 enchant. Jo? No a pojďme se podívat, jestli na tom vydělám víc nebo míň gemů. Tak jo, hoši, a začneme právě teď. OK, tak jo, farmíme a jdeme se podívat, jestli to bude fungovat nebo ne. Já jsem strašně zvědavý, mimochodem, dám si tady takhle hezky vlaječku, jo, bum. A možná bych tam mohl dát i větší rychlost, protože ty peti tu rychlost budou určitě potřebovat, takže tak. Nicméně máme za sebou 15 vteřin a vydělali jsme nějakých 700 gemů, což není vůbec špatný. A reálně si myslím, že to dává docela dost, jakoby třeba za minutu jsme schopni získat i 1500 gemů, podle mě. Tak, máme za sebou 30 vteřin a máme 1000 gemů, což je docela slušný, si myslím, ale jak říkám, jsem pro víc, takže tady s tím vůbec nekončím. Pak začínám už, takže se nebojte, jo. Tak, 3, 2, 1, hoši, a bum, konec. Tak jo, vydělali jsme 1558 gemů za jednu minutku s enchantama, takže teď se pojďme přesvědčit, jestli bez enchantu to bude fungovat, a potom si zkoušuje další chybu, kterou jsem našel, nebo spíš mě tak zajímá. Tak jo, chlapci, odebírám všechny tady ty enchanty, jo. Navíc toho jsem dám například, já nevím, jako asi ve svým podstatě tam nemůžu nechat cokoliv, víš co, já jsem tam prostě klasiku, co bych hrál normálně třeba, jo, protože já to takhle hraju, takže zkusím třeba takhle, dám si tam ještě. Asi předpokládám, že Treasure Hunter tam hraju docela dost, takže boom, tohle si to sem dám. Můžu tam samozřejmě dát i Lucky X na 4, protože to taky občas hraju. No a samozřejmě tady tu Mythical knížku a k tomu ještě tam dávám Critical 5. No a pojďme se podívat, co to udělá. Tak jo, já připravu si timer, boom. No a nejspíše můžeme jít tady na to, boom, teďka, let's go. Tak jo, zapisuju si to. Tak, necháme tady autofarmu hezky, jak to farmí. No a jsem zvědavý, kolik nám to dá. OK, máme zase nějakých 10 vteřin a získali jsme 400 gemů. Což si myslím, že je značně méně než předtím, takže to těžko říct, no. Těžko říct, no. Máme zase 20 vteřin a získali jsme 500 gemů, jo. Což je takový, že nevím, jestli je uspokojující úplně, jestli je to, co jsem čekal. Jakoby hodně lidí říká, že ty enchanty nefungují, hodně lidí říká, že ty enchanty fungují. Dneska si to ověříme a já vám řeknu na to svůj názor. Tak, a máme tady konec, takže 1066 gemů. Hele, to je docela, jako je to o 500 míň, to o 500 míň snad. Já jsem předtím získal 558, nebo tak něco, ještě se zkontroluju, vydržte. Tak jo, chlapci, předtím se vším všude jsme získali 1631 gemů, na ty konce jsme získali 1066 gemů, což samozřejmě teda je rozdíl nějakých 500 neboli 30%, no a teďkon, jestli to teda funguje, jo, protože, hoš, já vám vysvětlím, jak ty enchanty fungují, protože tady to možná málo kdo ví, ono si myslíte, že budete dostat teďkon bych, kdybych si dal další tady se enchant, tak bych získal plus 30%, takže teďkon bych reálně měl mít těch nějakých 1300, jo, když tady to zničí. A když jsem dal další enchant, což znamená Tyson, tak bych získal ještě o 25% víc, takže už bych měl nějakých třeba, dám příklad 1700, jo. A tady ty enchanty fungují tak, že bez tohohle enchantu bych získal v tenhle moment nějakých 500 gemů, jo. S tímhle s tím enchantem jsem dostal plus 30%, takže jsem dostal 210 gemů navíc. No a samozřejmě, pokud tady chcete dát další enchanty, tak tady ten enchant by mi dal dalších 210 gemů navíc, takže už bych měl třeba místo 1210, jo. No a potom samozřejmě, když tam dáte Tyson, tak máte nějakých, třeba nějakých dalších 150, jo, plus tady si dáte dalších 150, takže ono to tak nějak plus minus vychází zhruba, jo. Ale ty enchanty tam fungují z toho základu, takže na to pozor, je to chyba, o který vám, nebo není to ani chyba prakticky, ale je to prostě věc, o který asi málo z vás ví, jo. Nebudete dostat o 30% víc toho, co jste viděli teďkon, ale to, co byste viděli bez toho enchantu a bez těch poušnů, jo, a bez těch boostů. Takhle by to nějak mělo fungovat plus minus, jo. Takže tak. Další věc, o který Big Games úplně nemluví, je to, že
pety si může transferovat dlouhodobě, jo. Kdo by nevěděl, jak tady to úplně funguje. Vy můžete vzít svý pety a jakýkoliv peta takhle poslat, jo. Tady si vidíte, vyberete normální exkluzivky, jo. Tady si vyberete huge, tady si vyberete třeba titaniky a tohle to všechno můžete poslat, což je super, jo, a můžete to dělat do nekonečna. Jo? Vždycky máte jenom nějaký limit, že třeba když si něco pošlete, tak potom týden musíte počkat, ale po týdnu zase si můžete poslat dalších 5 třeba huge, což je cool. A myslím si, že se to i hodí, takže to doporučuju. No ale je tady ještě jedna věc, kterou nikdo neskoušel, a to je, když si pošlete pety, taky ty OG exkluzivky, které neměly ještě procenta, ale měly damage, jo. Víte, že koala má 115 miliard damage. Mě zajímá, když si pošlu do nového pecimatru, bude mít 115 miliard damage, nebo tam budou procenta, jo? Nebo jak to bude fungovat? Protože tohle bude mít docela velkou hodnotu v novém pecimatru, pokud to bude jako pet, který má nějaký damage. Takže pojďme to vyzkoušet, takže peti, šup, dáme si nějaký exkluzivky samozřejmě, ať to neposílám prostě takzvaně prázdnotu. Hele, už nemůžete poslat jenom 10, můžete poslat, to jsem třeba nevěděl, já jsem myslel, že budu moc poslat trošku víc, ale bum. Já se jenom takhle odklikám, takhle, ať máme 7 volných a můžu tam ještě dalších pár pitů třeba, takže přijáme tohodle peta a například tohodle peta, jo? Teď to pošlu do novýho pecimátoru 99, je to tam, no a když tam půjdu, tak mě zajímá, jestli ty peti budou mít damage nebo ne. To je taková chyba, kterou ještě nikdo neskoušel, já si to vyzkouším jako první, protože mě to strašně zajímá a půjdeme hezky sem si to převzít rovnou, jo, tady si to vyzvednete vždycky, takže kdybyste si něco chtěli poslat, tak tady si to vyzvednete, ale to už asi všichni víte, nicméně, máme tady ta, ne, už to vidím, hoši, bohužel, dali tomu procenta, dali si na tady si to pozor v Big Game, což je ústý, protože já jsem třeba osobně čekal, že ty peti budou mít normálně damage, chápete, protože ve starém peti na to měli damage, tady bohužel už damage nemají, což je velká škoda, no, to mě mrzí třeba, škoda, mohlo to být docela zajímavá chyba, každopádně tady si to taky nefunguje, nebo tady si to teda nefunguje, a mohli bychom zkusit ještě jednu poslední chybu, co mě napadá, a to je, jestli, když teďkon se portnu do světa Flower Field, tak jestli na ty kytky, které tady můžete pěstovat, protože to by nevěděl, tak tady můžete takhle pěstovat květinky, jo, tady můžete pěstovat květinky, tady vám pájí buď poťáky, nebo koiny, tak jestli na to taky fungují enchanty. A to dneska zjistíme, protože já si všechny enchanty dám pryč, jo, a jdeme rovnou sem, no a ukáž, hele, už tam máme připravený, máme tady dva tady, takže máme jenom, jo, 3 pokusy máme, super, tak jo, ups, takže jsme dostali 60 tady z těch coinů, OK, to je docela cool. Teďkon půjdu ta home, 60 coinů ještě jsme dostali, pamatujte si 60, jo. Já teďkon zkusím si dát enchanty na coiny, schválně co udělá, bum, víc coinů tam dej, ještě víc coinů. No a teďkon půjdu tady z toho světa znova a schválně co něco dá nebo ne. Jako moje teorie je, že by to nemělo fungovat, to hlavně z toho důvodu, že to je minihra a v minihrách ty boosty jsou pozastaveny, jo. Tady dokonce tam to píšu dole vlevo, že your boosts are paused. Takže když tomu přijdu, tak co to udělá? Hele, dalo mi to 97 těch. Zkusíme, jestli to ještě náhodou nedává nějaký rozdíl. Takže pojďme zpátky na chvilku do normálního světa, jestli nám to třeba nedá trošku víc. Protože jsi to byl placený ten, jo, to byl placený semínko, nebo placený slot. Já jsem se koupil za 50 000 gemů. Jdu úplně bez žádného enchantu přímo sem. No a když sem vlezu a vyzvednu si tady poslední kitku, tak kolik z toho dostanu? Předtím jsem dostal 97, předtím 80, tak šup. OK, takže tady to nefunguje. Bohužel boosty na tady to nefungují. Tohle už je úplně všechno pro tohle video. Pokud byste chtěli více videí, dejte like, odběr, a vidíme se zase u dalšího videa. Zatím čau.